naše přátelé. Skočila nám tam v 9,5 kilometrech oranžová, ale samozřejmě jsem tady do kopečka, takže jsem překročil víc jak 50 ampér. Snažil jsem se pomalinku, ale já myslím i tak, že je to skvělý výkon a cítím z toho auta tvrdost těch baterek, takže samozřejmě je to jako LiFePO, ale myslím tím pro ty niklokadmiový pochvalu. Vidíte, že tam nějakých 93,5% energie, takže v podstatě najet 9,5 km na 7% je víc než krásný, většinou to tak bývá, co procento to kilometr, jo, takže máme ještě něco navíc, takže to je vidět přesně jako u toho Elektria, že ty baterie se budou rozejbávat a bude to fajn. Takže já vám děkuji a zase to tady Elektrio čeká, už se taky nabilo a chci ho vyzkoušet po zimě, kolik to dá. Stálo, čekalo, tak uvidíme. Bylo 18.